Veľmi sa teším, že opäť u nás môžem privítať vzácného hostia, pána Jozefa Sochora. Vitajte. Dobrý den. Jsem velice rád, že tentokrát po krátké době jsem opět v tomto pořadu, který mám velice rád a sleduji ho. A jsem skutečně šťastný, že můžu dneska opět tady zpívat před publikem, které je vnímavé a které má rádo písničky. Takže vy už ste mi tak nepriamo dali jednu takú čiastočnú odpoveď na moju otázku. Ja sa chcem spýtať, že aký máte dnes deň? Hovoríte, že ste šťastní. A ešte, čo dnes také zaujímavé vás postretlo? Dneska som spokojený, pretože přeci jenom cesta z Pardubic na Slovensko do Nového Mesta je dlouhá, ale pretože sa nesplnila předpověď počasí, místo deště je sluneční den, takže to sluníčko přispělo k dobré náladě a to těšení se na setkání s vámi a s milým obecenstvem v kasíně mě naplnilo dobrou náladou a tak jsem přijel naprosto šťastný. Tak to je krásne, je to na vás vidno. Už pri príchode, keď ste prichádzali, som videla, že opäť ste v perfektnej pohode a to vám naozaj svedčí a dúfam, že to aj dlho vydrží. Pán Sochor, dva dni dozadu, 1. oktobra, alebo teda u vás Října, neviem, či to správne vyslovím, je to pre nás dosť ťažké, pre Slovákov, bol Medzinárodný deň hudby. A ja sa teda spýtam, aj keď teda tak tuším, že čo mi asi odpoviete, že na ktorom mieste v rebríčku vašich hlások je predsa len hudba? Ta hudba je skutečně na prvním místě, nech mě milovaná manželka promine, ale ona to ví. A toho 1. října, kromě dne hudby, je ještě den seniorů. A já jsem měl to štěstí, že jsem 1. října v neděli, ne 1. října, 39. to bylo v neděli, den před tím 1. říjnem, zpíval v Pelhřimově, což je 15 kilometrů od mého rodiště, na dni seniorů, mimo jiné tam byla Halina Pavlovská, Petra Černocká, byl taky krásný sluní den, takže ta hudba se snoubí mým životem a jsem rád, že i v tomto věku můžu zpívat a snad i rozdávat radost. Ja verím, že vám to určite manželka prepáči a ona to určite veľmi dobre vie, tak to je krásne. Ja vám želám, aby teda tá hudba ešte dlhé roky bola presne na tom prvom mieste a nikdy nie na poslednom. No a u vás býva takým dobrým zvykom, že vždy, takmer vždy, keď prídete do kasína, vždy prinášate so sebou nové CD. A je tomu aj dnes tak? Dneska to tak není, pretože som nedávno dokončil pro televizi Šlágr, videoklipy k tomu CDčku. Děkuji, bylo to krásné, z kterého budu zpívat dneska jednu písničku, ale ještě to není hotové, takže se mu nemůžu přivést. Ale protože Pardubice jsou proslulé velkou pardubickou, to jsou koně, Zlatou přilbou, která teď proběhla, a Perníkem. A tak já jsem si, paní Alenko, pro vás dovolil přivést od mého kamaráda Pepi Novotného, majitele perníkárny v Pardubicích, takovou milou pozornost z Pardubic, takže Jeníčka s Mařenkou si k tomu můžete dodat a máte tady perníkovou chalupku, abyste věděla, zač je v Pardubicích perník. Tak toto je něco úžasné od Pepi Novotného pre Novotnu. To je krásné, to je nádherné, pán Sochor, veľmi, veľmi vám pekne ďakujem a naozaj už teraz vidím a už v tejto chvíli sa začínam tešiť aj na Vianoce a verím, že teda toto bude určite jedna z mojich najkrajších ozvob. Ďakujem veľmi, veľmi pekne. No a spomenuli ste ešte tú veľkú Pardubickú, tak chodievate občas na to, pozrieť na... Samozrejme, chodívam už od kľukovských let, pretože od roku 52 žijí v Pardubicích a takže málo těch velkých pardubických jsem vynechal, ale teď v tom pozdějším věku se na to raději koukám už v televizi, protože například ten Taxisův příkop je vidět lépe v televizi a navíc tomu letos, jak chtěl je Josef Váňa, alespoň jeden průvodní závod, tak ze zdravotních důvodů nejede, tak je to krásný závod a doufám, že bude tak hezký počasí, jako bylo na Zlatou přilbu a těším se na to. Tak ja vám želám, aby vám to vyšlo, aby ste si to užili. No a v tejto chvíli vám ešte želám, aby ste si užili u nás, našich divákov, naše obecenstvo, ktoré si dovolím povedať, že naozaj je jedno z tých najlepších. Tak ďakujem vám v tejto chvíli veľmi pekne za rozhovor. Samozrejme ďakujem za tento nádherný darček, ktorý si nesmierne vážim. No a želám vám, aby sa vám ešte aj teraz dobre s nami spievalo. Doufám, že ty písničky mého a snad i návštevníku jejich mládí budú líbiť a moc sa na ne teším.
O tom vôbec nepochybujem. A milí priatelia, nech sa páči, pán Jozef Sochor ešte opäť so svojimi krásnymi piesňami pre vás. Jistě si mnozí z vás pamatujete na báječnou zpěvačku a herečku Laďku Kozderkovou. Bohužel osud k ní nebyl příznivý a v 37 letech odešla do muzikantského nebe a než tedy tam odešla, tak pro ní Eduard Krečmar otextoval krásnou písničku, kterou kdysi zpíval americký zpěvák Perry Como a v českém znění dal název Já už vím.